Jedním z nejnavštěvovanějších měst světa je Las Vegas v americkém státě Nevada. Návštěva tohoto města pro nás byla mimořádným a ujedinilým zážitkem. Už noční příjezd do Las Vegas byl pro nás ohromující. Záře blikajících neonů, obří reklamy, Hotely nadměrných rozměrů, kopie světově proslavených míst a staveb, jako jsou New York, Eiffelova věž, Benátky, Luxor a podobně. Roční návštěva reprezentuje až 40 milionů lidí, kteří zde utratí neuvěřitelné množství peněz. Je to město zábavy, město hříchu, ale hlavně město hazardu. Nespočet nejpřepichovějších kasin, všude plno lidí, nablízkaných zábavních showbarů, nočních klubů. A tak jsme se přesvědčili o pravdivosti slov, že toto město nikdy nespí. Na nejnavštěvovanější ulici světa, pověstné The Strip, se nachází 14 z 20 největších hotelů světa, jako například Mirage, postavený v roce 1989, nebo jen o rok mladší celý hotelový komplex Excalibur. Hotel Luxor, postavený v roce 1993 se pišní skleněnou pyramidou, hotel Paris zase replikou Eiffelovy věže, či hotel New York replikou Sochy svobody. Hotel Mandala Bay nabízí akvária se žraloky, krokodíly a rejnoky a hotel MGM Grand, největší kasíno na světě. Se západem slunce se začíná město probouzet otevírá se většina restaurací a barů, plní se kasína a začínají vystoupení v jednotlivých hotelech. Každý větší hotel má svou kulturní perlu a mnohé jsou známé po celém světě. Například kouzelnická vystoupení Davida Copperfielda, koncerty Prince nebo Cher, velmi oblíbené je pořádání světových kulturních a sportovních akcí. Další neopominutelnou návštěvou jsou kasína. Jsou to desítky stolů s blackjackem, ruletou a kostkami a dalšími desítkami automatů. Každé kasíno má svůj charakter, který se snadno zarije hluboko pod kůži. Koberec na zemi, cvrkot lidí a žetonů, typický zápach a rotování automatů. Stačí málo, jen vytáhnout dolary a usednout ke stolu. Vegas je tedy obrovská továrna na peníze. Město má zájem, abyste si užívali, dává vám příležitost, jak si užít, ale chce zpět peníze do své kasy. Všechno tedy funguje s jediným cílem – pobavit lidi a vydělat na tom. Na jižním okraji města je tabule Welcome to Fabulous Las Vegas, kterou jsme si taky natočili. Je to světoznámý poutač. Za denního světla je Las Vegas poloviční. Není nudné ani obyčejné, ale to, co vnímáme za tmy, se ve dne úplně změní. Každý hotelový komplex je obrovský, nedá se přehlédnout, je to jako jiný svět. Při pohledu na proslulou promenádu, což je obyčejná 8 až 12 proudová tepna napříč městem, budete marně hledat útulná městská centra, co ovšem nesmíme vynechat, je vyhlídková věž Stratosphere Tower u stejnojmenného hotelu. Mimochodem, víte, co je to X-Scream? To je bláznivý zážitek s přetížením 4G. Čeká vás odstředivý kolotoč nebo vystřelení do prostoru, to všechno na věži více než 300 metrů nad zemí s vyhlídkou na celé Vegas. A propo, pokud byste onoho adrenalinu ještě měli málo, můžete se nechat z té ohromné výšky odborně připoutat a spustit až na zem na laně jako onen mladý muž, kterého jsme při téhle kratochvíli nachytali s kamerou. Tak šťastnou cestu mladíků a hlavně bezpečné přistání dole na Matičce Zemi. No, nemusíme mít úplně všechno a tak se raději rozhlédněme. Pohled z věže Stratosphere Tower na celou oblast je úchvatný, stejně jako všechny ty obrovské hotely či poušť, vytvářející fascinující mozaiku. Las Vegas však každopádně stojí za návštěvu. Tak šetřete? Město hříchu už čeká jen a jen na vás.